Dobrý den. My jsme 8. třída z základní školy v Krušánkách a připravili jsme si pro vás rozhovor s paní Makuderovou. 28. května 2021 jsme se vydali k paní Makuderové zjistit něco o jejím životě. No, tak jmenuji se Eva Makuderová, za svobodna jsem byla Líčeníková. Narodila jsem se 10. července 1945, to bylo těsně po frontě, jak nás po osvobození. A místo, kde jsem se narodila, tak je Hodonín na Písečném. Jak jsou rybníky, tak můj děda byl hájným a moji rodiče u nich bývali. Otec byl učitel a čekal právě na, až dostane v Mutěnicích učitelský byt. Ale pak jsme se brzo přestěhovali, když nemyslím bylo ani ne rok, do těch Mutěnic a tam jsme bydleli do 10 roků a pak dubňali. Emi, měla víra vliv na její život? Já si myslím, že jo, ale radši se ujistíme. Určitě. Určitě měla. Jednak tam základy si myslím mravnostní hlavně a si myslím, že Pán Bůh při nás moc stál, když otec byl zavřítý, takže opravdu si myslím, že ano, protože některé ty rodiny, co měli takový případ, jak jsme měli my, tak byli třeba z té dědiny vystěhovaní někde do pohraničí a to. No ale díky tomu, že jsme teda bydleli v těch Mutěnicích a tam si otca jako učitela strašně vážili, tak se nás aj tenkrát předseda Národního výboru a to, tak se nás vždycky zastával a dokonce aj nás tak dost podporoval. Slyšela jsem dobře, že její otec byl ve vězení? Taky jsem to zaslechla. Pojďme se dozvědět více. No, byl zavřený jednak to, že teda byl silně věřící a jako v jeho propagoval tenkrát a chtěl mít ve třídě kříže, což tenkrát se už v 50. rokách bylo absolutně nemožné. A tak ho napřed ho vyhodili z toho učitelování, chvilku dělal v dolech chvilku a z těch dolů ho zavřeli, že teda kvůli tomuto. Niky, myslíš, že jí víra nějak omezila v životě? Nevím, Wendy nám to řekne. Naše pamětnice se přihlásila do Gottwaldova, což je dnešní Zlín, na střední školu. Jenomže kvůli víře se tam nedostala, i přesto, že měla dobré studijní výsledky. Díky přímluvě třídního učitele se pak dostala na zdravotní školu do Kroměříže. Víš, že paní Makuderová byla zdravotní sestra? Fakt? Tak to jsem zvědavá, co nám o tom řekne. Já jsem teda to chtěla být snad odmala. Takže mně se opravdu splnil takový sen a napřed jsem začala pracovat ten Kroměříži, tam jsem dostala umístěnku a tam jsem dělala jenom půl roku od té maturity do nového roku, do 64. A pak jsem nastoupila v Hodoníně na chirurgii a to bylo teda, tam jsem byla 11 nebo 12 roků a tam teda to bylo opravdu, já jsem vždycky tíhla k chirurgii internu kor moc ne a tam jsme se teda opravdu měli dobře a je taká party a dobrá a scházíme se a opravdu i v Chile ještě kolikrát vzpomínáme a to bylo úplně se jináč dělalo, jak teď to není přirovnání, ale za takový plat, já když jsem nastupovala, tak jsem měla 900 korun. Hlavně to byla, že víc jsme byli mezi lidma, si myslím, jako tady na té chirurgii jsme prostě s těma pacientama jsme víc byli tak zžití, co tam třeba leželi delší dobu, jindy byli po operaci tam každý
a těch 14 dní nejmíň, čili za 3, za 4 dny každý po operaci jde doma, ale po operaci žlučníku nebo toho to byl nejmíň 14 dní, a takže s těma lidma jsme opravdu byli tak nějak zžití a oni se aj svěřovali a tak. A já jsem teď ležela na podzim, no to se nedá přirovnat, tam ty sestry nejdu, jenom všechno přes počítač, tam se on neoptá, jak jste, co jste měla, nebo jak vás to bolí, nebo to. My jsme byli opravdu s těma pacientama zžití a chodili na, a když jsme byli třeba na ošetřovně, tož vrchní došla, a jdete na pokoje, tak jsme museli jít na ty pokoje a tam se všechno věnovat lidem. No. Sametová revoluce přinesla do naší země svobodu. Jak to prožívala paní Makuderová? Sametovou revoluci si pamatuju, že my už jsme byli prostě naladění jako poslouchat komunistický režim a všechno, takže my jsme se toho báli. Thank you.